Dámy a pánové, dobré odpoledne. V anotaci ke svému příspěvku jsem sice předeslal, že půjde o pohled subjektivní. Nicméně jsem přesto doufal, že mi časový odstup umožní nahlédnout problematiku a širší kontext středoevropského akčního umění 60. až 80. let zvnějšku. Leč, ať jsem se snažil sebe víc, osobní zkušenost performera se mi do promýšlení tématu neustále vtírala. Musím se tedy předem omluvit. Nepůjde o pohled subjektivní, ale krajně subjektivní. Tato předmluva mi doufám poskytla dostatečné alibi pro začátek prezentace v osobní rovině. Na přelomu 70. až 80. let jsem realizoval řadu akcí, performancí, happeningů, landartových intervencí do krajiny. Hledal jsem svoji cestu k modernímu umění. Termín moderní umění byl pro mě protipólem termínu oficiální umění. Jednoduše řečeno, synonymem pro svobodné tvůrčí vyjádření. Zatímco na západě probíhalo kritické přehodnocování modernistických utopií a hledala se cesta jejich revize skrze postmoderní diskurs, mně se zdálo, že kráčím-li krajinou a zametám před sebou cestu, dělám nejspíš moderní umění. Naivitu tohoto přístupu snad alespoň trochu omlouvá situace ve výtvarné kultuře normalizačního období. Izolovanost nejen od západního kontextu umění, ale i od československého umění 60. let se dala stěží prorazit. Kusé fragmentární informace sice zvědavou mysl nějak inspirovaly, nicméně o širším vhledu do problematiky moderního než kvůli současné umění nemohla být řeč. Konkrétně v Olomouci neexistovala na přelomu 70. a 80. let ani galerie umění se stálou expozicí. Namísto ní byla ve Vurmově ulici otevřena pamětní síň Bohumíra Dvorského, Vladimíra Navrátila a Karla Svolinského, tedy umělců blízkých komunistickému establishmentu. Toto, prosím o originální ukázku. Toto byla oficiální reprezentace moderního umění. Srovnání dvou přístupů k tématu krajiny, které jste mohli v roce 1980 vidět nebo zažít v Olomouci a na které se právě díváte, se může jevit z dnešního pohledu jako banální připomínka minulosti. To všechno už je přece za námi. Ideologicky pokřivené dějiny českého povolačného umění byly narovnány, dvorští a svolinští skončili v depozitáři, tedy výjima Olomouckého Orloje. Moderní umění dostalo prostor ve veřejných sbírkách. Přesto se nemohu zbavit dojmu, že současné expozice českého povážného umění nepostihují komplexnost a specifičnost daného období. Že minulost příliš očišťují od sociálně politické reality. Zbavují se protipólu oficiálního umění a vystavením vybraných individuálních uměleckých počinů tzv. Majstrštyků v klasickém modelu linie oka zjednodušují spletitý příběh na povídku se šťastným koncem. Děkuji za ukázku a přeji Dvorskému šťastnou cestu do depozitáře. Leč zaměřme se po tomto obecném, značně zjednodušeném, ale doufám, že alespoň trošku performativním úvodu na umění akce. To, co mě trápí, je neúplnost, nedostatečnost, jinými slovy neživotnost jeho dokumentace. Performance, realizovaná v určitém čase, na určitém místě, se uskutečnila skrze tělo performera jako jedinečný psychofyzický akt. Strohá dokumentace, vystavená čistě galerijním způsobem, není schopna zprostředkovat procesualitu časového průběhu, emocionální zvraty, komunikační niance, vztah centra a okraje performance. V celé šíři zůstala akce zachycena pouze v duchovní a tělesné zkušenosti performera a přímých účastníků. Přesto se jednotlivé fotografie staly reprezentanty uměleckých akcí a v galerijním provozu je s nimi nakládáno jako s artefakty. V tomto smyslu s nimi zachází i dějiny umění. Řadí je do systému lineárního vývoje na základě formální novosti.
vybírají ikonické fotografie, které se stávají jakýmisi značkami, ohraničujícími historické periody, vymezujícími revoluční v uvozovkách milníky. Přílišný důraz na estetickou složku dokumentace však umrtvuje existenciální, sociální a sociální charakter akčního umění. Touha po změně k lepšímu, zmotněná v tělesné akci, otvírala byť jen utopický prostor svobody. Performativní akt jako symbolické očistné gesto vnášel smysl do absurdní reality každodenního života v totalitním systému. Život se skrze umění akce osvobozoval. Pokud se vrátíme k počátkům happeningu a vzpomeneme na Keprovovy postuláty, můžeme si povšimnout, že problém je formulován opačně. Viditelná je snaha osvobodit umění uvězněné v uměleckém provozu skrze přiblížení se k životu. Smazání hranice mezi uměním a životem mělo očistit umění od komerčních nánosů a vrátit mu revoluční étos. Dokumentace akčního umění však tyto komplikované souvislosti není schopna zachytit. A tak zdánlivě podobné fotografie mají jiné podtexty a mohou skrývat jiné kontexty. V následující prezentaci jsem si dovolil některé vztahy subjektivně zviditelnit, konfrontovat a nabídnout je k diskuzi. První maďarský happening, The Lunch in Memoriam Batukán, se odehrál v Budapešti v roce 1966. Už jsme to tu slyšeli v předchozím příspěvku. A jeho inspirace happeningy Elena Keprova a Jima Dina je na první pohled zřejmá. Podmínky, za jakých se obě akce uskutečnily, byly však diametrálně odlišné. Zatímco Keprovův happening se odehrál v pronajatém prostoru jako legální umělecká akce, Lunch proběhl v konspiračním režimu soukromé aktivity, neboť avantgardní umění bylo v Maďarsku podobně jako později v normalizačním Československu považováno za protistátní činnost. Také další slide vykazuje zdánlivou formální podobnost zobrazených aktivit. Happeningy propojuje použitý materiál, staré noviny a manipulace s nimi. Avšak zatímco Keprovova akce se odehrává v uvozovkách v chráněném prostředí galerie, Knížák vstoupil do veřejného prostoru, konfrontoval se s pouličním děním a přijal riziko možného policejního zásahu. Je otázkou, zdali Knížák práci Keprova znal, nebo šlo o podobnost čistě náhodnou. Přesto jejich aktivity spojuje filozofie jinakosti, to je vybočení ze stereotypu a příklon k poetické hravosti. Zásadní rozdíl je v situování happeningů. Keprovovy akce se vesměs odehrávaly v prostředí galerií nebo na soukromých pozemcích, například farmě sochaře Segala. Knížákovy aktivity směřovaly do veřejného prostoru. Ještě dále šli v tomto směru slovenští umělci Filko a Mlynarčík s projektem Hapsoc a Julius Koller s filozofií anti-happeningu. Razantnost jejich postoje, příklon k sociálně kritické rovině, ironie vůči uzavřenosti uměleckého světa, to vše se s časovým odstupem jeví jako výjimečně radikální gesto. I na pozvánkách je vidět snaha transformovat keprovovský formát happeningu do kritičtější podoby. V tom se slovenské snahy blíží více, aspoň podle mého názoru, podvratné filozofii situacionistů než politické platformě Fluxu. Tento rozdíl vyplývá i z formulací dobových tiskovin manifestů. Opět Knížákův více poetický, využívající básnického jazyka, Hapsoc formulovaný více kriticky, spíš na hraně sociologie a politologie, bych řekl. Již jsme zmínili rozdílný politický kontext východního a západního umění akce. Nicméně překročení určitých společenských norem vedlo k policejnímu zásahu na obou stranách železné opony. Eugen Brikcius byl postaven před soud za průběh happeningu díků vzdání. Podle obžaloby se dopustil hanobení chleba jakožto symbolu poctivé práce našich rolníků. Psal se rok 1967 a na základě znaleckých svědectví Jindřicha Chalupeckého a Ivana Vyskočila byl obviněný zproštěn. O rok později
stanuli před soudem vídeňští akcionisté za obscénní projev při přednášce na umělecké škole. Také oni odešli od soudu bez trestu. Oba případy svědčí dle mého o otevřenosti a svobodomyslnosti 60. let. Jak známo, utopie sociálně spravedlivější svobodné společnosti selhaly a to se v 70. letech odrazilo i v akčním umění v podobě příklonu k individuálním performancím. Existenciální podtext, symbol oběti, vyjádření bezmoci, to jsou charakteristické rysy performancí na západě i východě. Sociálně politický kontext je však diametrálně odlišný. Zatímco se Berdan kriticky staví k projevům konzumní společnosti, Mlčochova akce se stala ikonickým vyjádřením nesvobody a bezmoci jedince v totalitním systému. Také je zajímavé srovnat míru explicitnosti používání politických symbolů v akčním umění 70. let ve východním bloku. Skrytost či otevřenost politických narážek, významovou jednoznačnost či ambivalentnost. Zatímco Kollerův otazník symbolizuje obecné tázání se po smyslu naší existence, jehož součástí může být i komentář k normalizační absurditě, Srpa kladivo Šándora Pincelliho má přímočarou a adresnou konotaci. Frekvence politických symbolů je v maďarském akčním umění výrazně vyšší než v ostatních zemích východního bloku, snad jen s výjimkou bývalé Jugoslávie. Například se symbolem pěticípé hvězdy pracovali Maďarsku paralelně Atala i Pincelli. Použité materiály však vzbuzují rozdílné asociace. Zatímco hvězda vytvořená s hrabáním sněhu odkazuje k pomíjivosti a zániku, hvězda z lažebních kostek pravděpodobně na první pohled asociuje revoluční protest. V performanci partnerské dvojice Kvě Kulik nebo veřejné akci Györgye Galantáje se setkáme s parodií socialistických pomníků. V Polsku, Jugoslávii, na Slovensku a také v Rusku se objevují ironické a humorné reflexe vizuální a obsahové složky stranických hesel a transparentů. Následující slide nabízí srovnání formálně podobných veřejných akcí Brita Keithe Arnáta a Maďara André Tóta. U obou lze nalézt subverzivně ironický podtext, nicméně první směřuje k institucionální kritice světa umění, zatímco druhý je zacílený na absurditu povinných politických manifestací. Podobný rozdíl lze nalézt i u další dvojice fotografií. Akce Rakušana Petra Weibla směřuje ke kritice zneužívání politické moci, policejní moci, pardon, no, to souvisí. Vlado Martek ironizuje státem predikovanou radost života v socialistické vlasti. Symbolika kontroly či umlčení svobodného projevu státní moci byla manifestována v řadě fotoperformancí zdánlivě obdobnou formou. Avšak pokud Petr Weibel kritizuje konzumní společnost, masovou kulturu a amerikanizaci, u Ataláje jde o protest proti kontrole svobodného projevu státním aparátem. Kritickou reflexi novin, co by manipulativního lživého média, zneužitého komunistickou propagandou, nalezáme také v performancích napříč zeměmi střední Evropy. Přímočarou reakcí na unifikovanost a permanentní kontrolu veřejného prostoru byla veřejná nahota, například Tomislava Gotovace, a nebo Evy Partum, když v jejím případě pouze v podobě fotokoláže. Reflexe politické situace se však nemusely opírat o explicitní symboliku a u některých autorů se projevily spíše v subtilní, nenápadné formě. Obavy ze ztráty intimního prostoru, bytu, co by posledního útočiště před totalitní mocí, lze spatřit například v absurdních intervencích do prostoru obývacího pokoje u Djerdi Jovanoviče nebo Jiřího Kovandy. Otázku po oprávněnosti politického kontextování takovýchto akcí nechci nyní šířej rozebírat, protože by se to vyžádalo více času. Osobně možnost politického čtení i těchto intimních akcí nevylučují. Byť se odehrává především metaforické rovině.
Samostatný prostor by si také zasloužila tematika ženského, respektive feministického prvku v akčním umění střední a východní Evropy. Dovolte mi alespoň fragmentální nástin. Zatímco André Todt takto kontroverzně vyjádřil radost z razítkování, Seňa Ivekovič a Katalin Ladik se ve svých performancích stavěli k falocentrickému vidění světa výrazně kriticky. Stejně tak ironizovala mužský pohled na ženskou roli Polka Natália Lechlachovič a ve své radikalitě se přiblížila například manifestační fotoperformanci Lindy Benglis, jež pro Artforum sparodovala mačistický autorportrét Roberta Morise. Ve srovnání se západními projevy feminismu, ale i s performancemi polských, maďarských či jugoslávských umělkyň vyznívá projev Slovenky Jany Želibské sice krotce, ale za to nepostrádá humorní nadhled. Je zajímavé, že v českém akčním umění se před rokem 1989 feministickým projevem nesetkáváme vůbec. Co říci na závěr? Záměrně jsem namíchal koktejl z klasických zdrojů i experimentálních příměsí a dovolil jsem si je okořenit vlastní zkušeností. Nešlo mi o nic jiného, než o probuzení chuti vnímat, promýšlet, prožívat historii akčního umění novým akčním způsobem. Domnívám se, že je nutné ponechat dějiny akčního umění nehotové, neuzavřené, vystavené permanentní reflexy, transformaci kontextů, kritické analýze a názorové polemice. Nemá-li být akční umění mrtvé, pohřbené pod náhrobkem dokumentace, musí být archivy oživeny novými formami interpretace, včetně hledání neobvyklých formátů prezentace. Například skrze rekonstrukci původních ideí a jejich stělesnění v novém kontextu. Jinak řečeno, jde o hledání způsobu, jak abstrahované koncepty uvězněné v dokumentaci osvobodit. V tomto smyslu mě těší otevřenost Středoevropského fóra vůči experimentálním cestám, výzkumu, jehož součástí je i, doufám, oblast akčního umění. A tímto muzeu umění děkuji za možnost proslovit tuto přednášku a vám děkuji za pozornost. Thank you.